Takže ahoj, já vás vítám u dalšího dílu naší vánoční série 2016 a dneska budeme stavět tady tyto další dvě krásné lego, jak už můžete vidět zde a jak jste mohli vidět v tom prvním díle, který se vám sice líbil, ale nebylo to nic extra, co bych tady u této série trošku čekal, protože vždycky ty Vánoce měly trochu víc hlednutí, ale to nevadí, snad se to ještě do konce roku zlepší. Takže dneska budeme stavět toto krásné vánoční auto, které patří k tomu setu 40082, tak k tomuto stánku, který se zase ukážeme na závěr. A potom budeme stavit tady tuto vinětu Santa's Visit. A k tomu zase patří to LEGO 40124, co si taky ukážeme na závěr. Takže první, co budu stavět, je tady toto vánoční auto, jenom se musím koukat do foťáku trošku, co točím. A jak snad to bude dobré. Jinak už je vyžehlený teda úbrus. A ten věnec tady už je, takže už je opravdu advent v plném proudu. Tak, opět jsem si, že tady mám nějaké díly jenom tak zvlášť. Opět jsem si na pomoc tady přivzal moje super Iber nůžky. Takže to tady rozstříhám, opět si nechám na ty díly ten největší pytel, abych to potom mohl do toho nasypat. Odložím, vezmeme si návod, to teda dám někam do háje, tady toto. Tady si necháme ten největší pytel, sice není nějak extra, ale to je jedno, tu zase není tolik malých dílů, aby se to tady ztrácelo. Tak, toto krásné vánoční auto, opravdu parádní. Tak, a jdeme stavit, vážně, přátelé. Jinak dneska tady už máme toho 7., což už je docela poměrně vysoké datum. Nicméně jakože, že bych měl tak něco zrobeno, to teda se říct nedá. A jak už jste asi poznali z tady tohoto mého úvodu, ještě jsem zapomněl figurku, je tady jenom ale jedna, takže to nebude zase nějak dlouho trvat. Ovšem než já to tady vyhledám, tady jsou nohy. Tak, nohy. Ještě jakési vlasy tady mají být, no tak to je tady. Že figurka, možná to fakt je dobře vidět, ale vypadá to, že ano. Já si to můžu roztáhnout tady takto do stran, protože vidím, že to tam je taky zabírané. Tak ještě tady tyto kolečka, nebo kolečko, nebo co to, jak se tomu říká, tady tento... Rudla se tomu říká, tak. Toto auto bude, zdá se takové jednodušší, takže se na to nebude dlouho trvat. Do té půl hodiny se chci určitě vlézt. A myslím si, že minule to taky nebylo nějak strašné, ale i tak, no, je už to potom dlouhé a vím, že ty dlouhé videa, že to už nikoho neláká. Jinak vánoční příběh, myslím si, že měl poměrně dobrou odezvu. Sice tam byly asi kolem 3 lajků jenom nebo 4, ale tak marné, no, jde to s tou mojí kanalizací teďka trochu z kopce, nicméně prostě vánoční série to musí být, to si nenechám zkazit ničím a nikým, takže to. A o takovém nějakém dalším progresu, postupu na mém kanálu v příštím roce bych se s váma chtěl jakoby porozmlouvat v tom silvestrovském díle, který teda bude určitě. Jinak štědrodenní video taky samozřejmě bude nějaké pěkné, to se nebojte. Zase tam uděláme takovou opravdu už vánoční atmosféru. Vidíte, jde to jako celkem rychle, tady toto fáro. Takže to možná nebude ani tak dlouhé, sice jsme teprve u 6. kroku, a já říkám hop, dokud jsem nepřeskočil, nicméně tento návod zase není nějak extra tlustý. Takže si myslím, že to nebude zase dlouho trvat. Tady toto postavit, jo. Jsou tady poměrně velké díly. Na rozdíl třeba od toho sněžítka, kde byly jako opravdu pídí dílky. Tak to tu nacpu mezi toto. To budu muset trošku méně zakrývat těma svojima práckama hnusnýma, ale snad to trochu půjde nějak překousnout. Tak, to už jsme postavili takhle, takže já se jenom koukám fakt, abych na něco zase nezapomněl.
To je moje specialita, že mi vždycky potom nadbírou díly a já se dívím a hledám v návodu pospátku, kde co ještě chybí. Tak, tady do tyto dva podvozky, to je asi dobré. Jo, tu přijdou dvě. Počkej, ještě dvě tady tyto. To počkej, jdu přes tu béžovou, takže takto a takto. Možná bude lepší, když budu stavět trochu i levou. Aspoň to nebudu furt přikrývat. Tak, tady tuto 1x1 malou. 2x2, to je opravdu stará kostka. To byla snad jedna z prvních prostě. Co existovat, to jen trošku ofouknu, poněvadž z těch z té krabice, jo. Ono je to takové trošku takové dodrbané, no, protože tak se to otvírá tady tímto mačkacím způsobem, což já teda neotvírám, abych to nezničil úplně, tak potom tady z toho lepidla to se kruší, takže to nemám moc jako v lásce tady tento typ obalu. Mám radši takový, jak byl u toho 401, 06 a 07, že se tam prostě přeřízne ta folie na boku a prostě se to otevře, jo, sice se to furt potom otvírá, takže zase to má své pro i proti, ale i tak prostě je to takové nedestruktivní. Tak tady tento přední nárazňajs, tady toto, nevím jak to nazvat, prostě jakýsi novodobý dílek zase, to nebývalo za mých mladých let. No ale bych se dostal k tým datům, jo, takže vlastně co se týče dárků, tak vlastně letos už nemusím nic plánovat, poněvadž můžu se pyšnit tím, že teďka od pondělí 4., kdy jsme točili vánoční příběh, už opravdu všechny dárky mám doma. To znamená, už stačí jen zabalit, na což se asi vrhnu pravděpodobně dnes. Nebo spíše zítra v pátek, takže počkej, ne, tak to ne. Co se to tady pierdolím? Tak tu je tento s tím cvakáčem, jak já s oblibou říkám. A ještě jsem zapomněl tady tento černý. 4x1, tak, je dobré. Ten tu mám špínu na rukávě trošku. Tak. Vidíte, už se to pomalu rýsuje, už to chytá nějaký tvar a barvy. Tak, počkej, ještě tady tento. Jo, vidíte, už nám to pěkně jde, no tak jako sice nechápu třeba, dívejte se, jo, nechápu třeba logiku toho Lega, proč udělali tady toto všecko v jedné barvě, já vím, že to nebude vidět, ale proč tady pro boha dávali modrou, když vím, že tady tento dílek, tento teda, existuje i v této barvě třeba, jo, tak nechápu opravdu, proč tady je modrý, fakt. Jsem nepobral, jo, kdyby to bylo třeba 3 v 1, jo, a bylo to třeba použít na víc modelů, tak to bych pochopil, ale takhle, tak to jsou dvířka, opravdu parádní, můžete čtát, jak mají tu zálem, to jsme myslím ještě ve školce měli, jestli se nepletu, možná to bylo nějaký jiný díle, teďka přesně úplně nevím, možná se pletu zase jako obvykle, počkej, to ještě ne, ještě tady přijde, tady toto. Tady toto tu přijde a to celé přijde překryté tímto šedým, tak, no vidíte, už tam to jde opravdu pěkně od ruky, no. Teďka jsem se to snažil opravdu už vyladit, takže snad to bude stát za to, už to video, ani to minulé si myslím, že zase nebylo nejhorší a teďka jenom vždycky tady trošku se kouknu, ať přibližně vím, co točím. A kam mám ty pracky umisťovat, možná je to zbytečné držet, že bychom to mohli dát tady normálně takto na stůl položit prostě. Tak, jo, to jsme aj docela pokročili, jo, dívejte se na to. Teďka už tady budu dávat tady tyto, jak se to říká, blatníky. Aspoň myslím, že to, nebo ty prostě ty podběhy, nebo ne, jak se tomu říká u auta, blatník ne, ale, no když možná jo, nevím. Tak, ještě tady na tu druhou stranu. Máme jich tu myslím 6. Jo, 6 jich tu je, takže není nouze. Tak, no vidíte to. To bude pěkné auto. Já jsem schválně vzal to auto, protože ten stánek je sice pěkný, ale je zase takový jednoduchý. A u toho posledního Lega jsem vybral to 262, protože
aspoň ať máme nějaký vlak i v těch videích, protože to 263 je sice na městě pěkné, jo, ale... Ale ať je trošku zrušá, tak tady dáme už tu podlážku. Tak. Sice to plakavě trošku teďka hranáta vepředu. Odfouknu to svinstvo z té krabičky. Zas opravdu tady stojí v této sadě je toho požehnaně. To se nějak rostlo. Roztrhalo, tak. Takže dárky už mám všecky, takže já jsem v klidu, už to stačí opravdu jenom zabalit. Počkej, to zase dělám blbě, tak to přijde. Pardon. V uvozovkách jenom, no jasně, zase budu bojovat, ale... Ale zase je to takový příjemný boj, si myslím. A už jsem se to jako za ty roky celka naučil, jo. Jak jsem kdysi balil dárky, jak to byla samozřejmě katastrofa, se mi to rozpadalo, bylo to polepené i to lepo, aby to aspoň trochu drželo u sebe. Ale potom už to šlo. Tak, ještě trošku tady přismolíme tady této. Z toho na ruce, ty jako, ale z toho, v tomto legu je to opravdu tak nasmoleno, tak. Přijáme. Tyto kostky, větrák, nebo chladič, nebo průduch, nebo prostě tady toto, kudy asi má procházet, samozřejmě tady toto nebude procházet ani za nic. Nicméně procházet to tam má, tak ještě světla a blinkry jáše. Tak. Přidáme to sem. Zepředu. Tak, vidíte, už to chytá ten tvar. Tak, ještě tady tento nárazňajs. Tak. Takže jenom balení dárku mi teďka zbývá, no a jinak samozřejmě výzdoba, jak můžete vidět, tak nějaká výzdoba už tu je. Nicméně já jsem chtěl ještě v pokojíku prostě už teďka si toho zdobit do víkendu, ale nebyl na to vůbec čas kvůli škole, takže to nechám až na ten příští, což je 9-10, myslím. A to budu už dělat i stromek v obýváku, protože vždycky to, jsme to dělali buď to druhou nebo třetí adventní neděli, ale vzhledem k tomu, že letos to vyšlo tak blbě, tak to budeme dělat už teď, ten stromek, protože to chceme užít, máme tam na to místo, takže to není třeba, jak babina vždycky nadává, že jí to tam překáží. Pardon. Takže to nebude problém. No a během toho, nebo v tom už ostrojím já ten stromek, bo přes týden jako to fakt není čas, bo chodím pozdě ze školy a je to takové potom ještě na vajca. Jako jo, stejně to budu zdobit večer, ať to je prostě ta atmoška taková, jak má být. Tak to otočíme, auto už je téměř hotové. Tady přijde tato kostka. A tady tyto dvířka. Což nakoupíme sem. Tak, dáme stromek. Aby to bylo to správné vánoční auto s vánočními stromky. Tak, uděláme ještě 4 kolca. Dají se dávat oběma směrama, buď to takto jako pěkně, anebo tady to škaredší strana, teda podle mě. Ale oni to tady mají v návodu tou škaredší ven, tak to dáme tou škaredší ven, no. Tak. Tak to tady nacvaknu, no. Tak vážně přátelé, auto je hotové. A my se i hned se vrhneme na tu druhou, tu kompletnost těch sad, to znamená i s tou druhou vám ukážu až na konci dohromady, takže to se nebojte, bude to, jenom prostě se mi to nechce teďka stříhat, takže jdeme hned na tu druhou, takže auto, myslím si, že velice pěkné, prostě se stromkem, tak to celkem detailně vyvedené, máme tady k tomuto tu jednu figurku a tuto rudlu, abychom ten stromek případně mohli někam převést a tak dále, sice jako je to trošku malé na ten stromek, no nicméně proti gustu žádný disputát, že jo. Takže teďka si to jenom tady dám pryč a hned se vrhám
na to druhé LEGO 40125, tady se mi to opravdu jako rozdrbalo, jak jsem to otvíral, takže tady tuto krabici mám jako poškozenou, no tak nedá se nic dělat, jsem prostě mamas. A tady už je, no i když ne, chtěl jsem říct, že tu je o poznání víc dílů, nicméně není to zas nic extra, ono to jenom bylo trošku nabrané tím vzduchem, takže opět velký pytel otvírám a nechávám. Jdeme na to, je to teda taková to, jo, vidíte, tady je to 40124, to vám ukážu potom teda na konci videa, jak už jsme se dohodli. A prostě tady postavíme si takovýto Santův obývák, oni tomu říkají nebo nazývají to vigneta, vignete, to píše. No tady jenom pryč ten, tady jsou ještě trošku třpítky, jak jsme dělali tady výzdobu. Takže výzdobu děláme vždycky jakoby první adventní neděli, ale letos, jak říkám, to vychází fakt jako nešťastně, takže jsme to dělali až teď víceméně, protože v sobotu a v neděli ještě byla nějaká práce, takže to jsem nemohl. A jak říkám, s tou školou to je fakt na pendrek, takže takhle, tak. Santa už je hotov, jo. Typické, jenom tu třpítku od pinknu pryč. Takže Santa, opravdu pěkný. Tak, tady se to se mačka jako třeba u té perníkové chalupy, kterou budeme stavět příště, nebo respektive přes příště, protože příště se bude nějaká hra. Takže uvidíte, že tam jako šel udělat malý návod, takže nechápu, proč to nejde u tady tohoto. Tak jenom to tady od to odfouknu opět. Tak podstavíme tady tuto podlahu. No, doufám, že zase trochu to vidíte. Tak, trošku sice to tady zavazí, no to se tady, to je takové na prd. Tak, ještě tady někde má být tento dílek. No. Ten podklad je hotov, tady bude myslím, že ten krb, takže proto to tady jakoby je takové vystouplé. Velké díly nám pomalu ubývají, ne ubírají, ani ubíhají, ale ubývají. Tak. Vidíte, tady prostě to, jak nám to jde pěkně od ruky, jak už chytnete do toho nějaký ten grif, tak ono to už potom jde. Jinak tady tato barva bude použita i v letošním díle, nebo v letošním legu teda. Vánočního nádraží, které budeme, myslím, že stavit příště. Já si úplně nejsem teďka jistý, v jakém pořadě, jestli příště to nádraží, anebo příště ta perníková chalupa, no však to uvidíte sami, jo, to není teďka podstatné. Takže jak už jsem říkal, takže první adventní neděle vždycky výzdoba, letos to trošku se spozdilo, nicméně už to je, jenom nemám prostě v pokojíku stromek ještě, který bude teda toho 10. v neděli, to budeme stavět to i to. I v obyváku. No a potom už naštěstí. Takže se omlouvám, vážení přátelé, já jsem si uvědomil, že můžeme točit jenom 20 minut, takže mi to automaticky po 20 minutách vyplo. Takže pokračujeme tam, kde jsme skončili, já jsem neudělal nic, poněvadž jsem si však mi to cvaklo, to je výhoda, spadlo mi to do krbu. To je výhoda té zrcadlovky, že to prostě dělá nějaké zvuky, jo? Třeba u kompaktu, jak jsem měl ještě starý Nikon, tak to neudělalo nic. Prostě zázvuk a mohli jste točit a prostě potom jste zjistili, že už to 20 minut prostě netočí. Nicméně to, že už točíme 20 minut, značí to, že už to bude asi zase se blíží k té půl hodině. To znamená, už to chci opravdu rychle dokončit. Myslel jsem, že dneska to bude lépe, ale jak vidím, tak to bude dlouhé i tak, takže za to se vám omlouvám, ale myslím si, že ta půl hodina, že to je taková ještě přijatelná délka videa, jo, kdybych to tady točil hodinu, tak to už vím, že by nikoho nenadchlo a ne prostě nezajímalo už.
Tak. A tak snad do té půl hodiny ještě se to, ještě to půjde nějak vydržet, anebo jak tady blbě kecám někdy, což je v podstatě celé video, tak prostě zase zrychlím a prostříhnu. Proto já se omluvím, že jsem to teďka takto přerušil ten timelapse, ale samozřejmě jsem zapomněl zase na jeden dílek, poněvadž jsem se opět blbě podíval. Ale jedeme dál. Močálem černým podél skal. Vážení přátelé, už jsem to tady toto jakoby v rámci možností dokončil, ještě samozřejmě přijde sem tady toto krásné vánoční kolo, nebo tento věnec, teda abych byl přesný, a už jdeme dostavit teda to křeslo, takže už se opravdu teďka blížíme ke konci, poněvadž zase tady samozřejmě z toho bude spoustu dílů náhradních, já se jenom teďka musím opravdu bystře koukat, jak rýs ostro vidět, abych tu zase něco nepřehlíd, jak je mým zvykem. Tak, dostáme tady to krásné křeslo. No a teda, abych vám to dořekl, tak mě letos babina překvapila s tím, že řekla, že chcou stromek už teda toho 15. Takže to tam jdu už udělat 15. Vemu už při jednom ty dárky, které budu mít, a možná i svícny, které vždycky prostě tady někdy v tomto období ještě děláme. Poněvadž se objeví větve. Bo vánoční stromky už se prodávají, to vím, ale ještě větve takové ty ohřezané nejsou a aj melí, takže až potom se dělají svícny. Tak, přicvakneme tady toto křeslo, asi to nám narovnávat mi to jde, tak vidíte, no to je opravdu krásné. Sice nevím, na co je tady toto, teda, jo, to bude, ani nevím na co. No to se uvidí, na co to zase bude. Na co jsem, kam jsem to zase zapomněl dát, ale nevypadá to, že by to někam tady jako nemělo být, bo tady, jo, to bude ten stromek, ještě budeme chojinu stavět, tak tady stolek s těma to sušenkama, jakože v Americe zvykem, že se dávají sušenky a mléko ke krbu. Jo, počkej. Zas to dělám blbě. Ty vole. No teď mi to ještě nejde. Ještě rozbil tady můj krásný úbrus. Tak. A tak, sušenky. Tak jo, stromek ještě. No tak na to bych kurňa zapomněl. Já jsem si říkal, že mi tady nějak moc dílu nadbývá. A to už nebude na dlouho. Aspoň doufám teda. Tady už to půjde v rychlém sledí. Prostě tam takto obkládáte. Není na tom nic těžkého. Jenom se musíte pořádně dívat a ne jako já. Přehlídnu každou druhou kostku. Tak, teďka přijdou ty malé tady na ty kraje. Stromek sice takový nějaký zakrslý, nicméně to nevadí, poněvadž stromku máme v každém setu dost. Tak. Teďka tady tyto modré světýlka, jenom sem a sem. Na tyto protilehlé strany přijdou červené a žluté. Tak. A tak. Jo, dobře to dělám. Jenom abych zase to nějak nezmotal. Tak a tady na tuto stranu dám to jakoby špičku. Do toho přijde hvězdíáš. To přijde na tuto podložku. A to celé přijde na tuto červenou podložku, na které jsem teda nevěděl, na co to je. Takže už to vím.
Už se nebojím, tak. Vidíte to? Ještě přidáme tady tohoto kocoura, samozřejmě to je asi předpokládám ta Santova návštěva teda, jo. A tento Santov vak, nebo pytel, jak chcete. A samozřejmě ještě nesmí chybět na stole tady tento šálek, aby si měl do čeho to mlíko nalít a napustit, jo. Takže vážení přátelé, já teďka ještě udělám střih a půjdu vám ukázat ty sády, jak to vypadá teda kompletně. Tak vážení přátelé, tak toto vypadá kompletně, jo, to je to LEGO 40082, tento vánoční stánek, jo. Můžete si všimnout, že i na okně jsou položené peníze a šálek, vlastně aby tento chlapík, který to tady všecko prodává a seká, aby měl prostě co pít tady, jo. Máme tady i paničku, co vlastně má tady peníze, aby mu to mohla zaplatit. Přiloženy jsou samozřejmě také sekera a koště, což je nezbytná výbava pro sekání stromků. A samozřejmě tři stromky, jo, jinak by to nebylo ono. A tady je teda to LEGO 40083, které jsme právě dostavěli. Takže tady máme tu rudlu tohoto někoho, kdo to prostě převáží, řidiče auta. A tady máme prostě auto se stromkem. Myslím si, že je opravdu povedené. Takže tak toto vypadá kompletně. A toto je ta druhá várka teda dneska stavěných sad, což je teda to 40125, jak jste už prostě viděli, jo, takže máme tady tento krásný stromek, kočku, Santu s vakem, tady tento stolek se sušenkama a asi předpokládám, že potom mlékem a krb pěkně vyvedený, svítí tam nějaký takový malinký plamínek, jo, tady otáčecí věnec jde otáčet, takže můžete si to natočit, jak chcete, je to asi v podstatě jedno, tu dám takto dolů, aby to bylo nějak geometricky souměrné, takže prostě takový to jednoduchý Santův obývák, jo. A tady máme to 40124 Winter Fun, zimní zábava, což je v podstatě to též, jo, vidíte zase deska 8x8, dají se otvírat dveře, pochopitelně, i s tím věncem. Je tady nějaké světlo, prostě sněhové koule nasněženo, tady je zde přiložen pes, jo, zase naopak husky. Tady máme kočku a tady máme psa, takže si myslím, že to je takové pěkně jako vyrovnané a vyvážené. A potom tady máme tohoto chlapce na, jak to říct, nejsou boby, prostě na tomto sněžném skútru možná, aby to mělo připomínat, a ještě sněhu lákve, jo, takže si myslím, že tady tyto dvě výnětové sady jsou zase takové trošku takové obohacení tady tyto naší sbírky. No jinak už to je zase dlouhé jak pohádka, takže já se s vámi rozloučím pro tento díl, mějte se nádherně, užijte si zbytek adventu, prosím o lajky, komentáře, odběry a o takových potom pozdějších datech, to znamená, co bude po 15.12. a tak to si zase povykládáme v dalších nějakých videích, takže to se všechno dozvíte. Takže už se opravdu mějte nádherně a ahoj.